Co? Já už nejsem správce na stránce T-Twix? Co se stalo? To si mě odebral. Vy jste si to nainstalovali, nic se nedělo. Vy jste si řekli OK, dobrý. Hodili jste to do koše a pro vás to bylo smazaný. Realita byla taková, že si nainstalujete takovej, řekl bych, vir, který sleduje, jaký hesla kde zadáváte. A sleduje to obzvlášť hesla, který zadáváte na YouTube. To znamená, že pokud bych opravdu měl Windows, tak už ten YouTube účet nemám. Jo? Jenom byste o tom věděli. Čau, já jsem Denny, vítám vás u novýho videa. Tohle video, na který se právě teďkon zdíváte, má sloužit jako takový velký varování před tím, aby vám někdo neukradl váš Facebook, vaší fanpage, nebo dokonce váš YouTube kanál, popřípadně jinou sociální síť. Pokud jste jeden z těch, co nemají sociální sítě, tak pravděpodobně ani nekoukáte na tohle video. Pozorně to video sledujte až do konce, protože zjistíte, jak jsem přišel o svůj fanpage a jak už jsem málem přišel o svůj YouTube kanál. Jo? Teďkon slyším v pozadí půlku lidí jásá, že už teda nemáme kanál, a druhá půlka byla smutná, protože už nebudou prozkoumávačky, ale všichni vás můžu uklidnit, kanál tu je, ale měl jsem co dělat, abych o něj nepřišel. Všechno to začalo na našem společném e-mailu, kde nám občas chodí dotazy od fanoušků, nějaký nabídky spolupráce, a konkrétně v tom případě nám přišla zahraniční nabídka spolupráce od uživatele jménem Juni, což byla advertising agent manažer, jo, nebo social, něco v tom smyslu. Teď si říkáte, co mohla nabídnout tak zajímavého, že jsem na to skočil. Tenhle ten člověk, nevím, jestli za tím počítačem seděla ženská nebo chlap, ale tenhle ten člověk nám nabíd spolupráci v formě tý, že na naší Facebook fanpage, kde máme zhruba teďkon z nějakých přes 150 tisíc sledujících neboli fanoušků, že občas hodíme nějaký sponzorovaný příspěvek. A za každý jednotlivý příspěvek nám nabízí $450. Jo? V přepočtu je to nějakých 10 000 korun, což zhruba na naší fanpage tak nějak, řekl bych, asi i odpovídá. Jo? Sice ještě nevím, o jakou reklamu přesně se má jednat, zda je to něco komerčního, nějaká elektronika, popřípadě třeba ponožky, trenky. Nevíme, co to má obsahovat, proto jsem byl zvědavý a řekl jsem si, OK, pojďme zjistit, co tenhle ten člověk nabízí. Po pár mých dotazech jsem byl odkázaný na WhatsApp, kde jsem se měl domluvit s nějakou další marketačkou z velké firmy, která nám v podstatě všechno poví, jak bude fungovat a co bychom měli promovat za peníze. Jo, v tuhle tu chvíli to vypadá, že je všechno ještě legit. Byl jsem teda ve spojení s nějakou paní Latojou z firmy O-Arms, protože koncovka jeho e-mailu O-Arms je oficiální web velké společnosti, nějaký marketingové agentury, která právě zprostředkuje občas nějaký reklamy, jak na YouTube, Facebook, dělali i s PayPalem, s Microsoftem, prostě velká marketingová firma. Tady to je všechno legit, mají web, na tom webu je několik referencí, velkých klientů a vždycky tam byl výsledek nějakého třeba videa nebo té spolupráce. Jo? Takže vlastně ono to existuje, ta firma je, dle referencí se to tvářilo opravdu naprosto v pořádku. To jsem ale ještě nevěděl, že tuhle tu noc přijdeme o naší fanpage. Možná se někdo mezi váma najde, kdo rozumí Facebook biznisu, což je vlastně taková jakoby podstránka Facebooku, kde si můžete nastavit různé reklamy. Když třeba projíždíte ty klasické statusy těch lidí, tak občas vám tam vyskočí tu a tam nějaká reklama personalizovaná, přímo cílená na vás. Jo? A to by se právě mělo v tom Facebook biznisu nastavit. Abychom naší spolupráci zahájili, tak paní by dala za úkol její e-mail přiřadit jako správce k našemu Facebook business účtu. To jsem si řekl, že je v pohodě, protože administrátorem na naší fanpage jsem já a Andy, a jelikož tam přiřadím někoho, kdo je pouze správce, tak by to teoreticky mělo být v klidu. Jo? Protože ono tak funguje na fanpage, když přiřadíte nějakého moderátora, správce nebo editora, analytika, tak tyhle ty lidi mají přístup k vaší fanpage, můžou tam vidět nějaké statistiky, zaplatit si i nějakou propagaci, ale nemůžou vám tu fanpage ukradnout. Nikdy by mě nenapadlo, že když přidám někoho správcem ve Facebook business, jo, což je právě určený na ty reklamy, tak to znamená, že bude mít kontrolu nad celou fanpage. Jo. To jsem opravdu netušil. Ono to hlavně, ta konverzace mi tam furt radila, ta paní byla opravdu, řekl bych, nápomocná, a věnovala se mi 2 hodiny, než jsem to tam vůbec nastavil, jo, protože jsem v tom neuměl hledat, furt se tam něco kazilo a nějakým způsobem si říkal, když už člověk je takhle trpělivý, asi mu jde o náš účet, což opravdu tak bylo. Jakmile jsem ji tam přiřadil, dostal jsem od paní Latoji zprávu, bude to trvat zhruba pár hodin, než se ty reklamy schválí automaticky,
a pak by došlo k nějaký, řekl bych, asi výplatě. Netrvalo ani 10 minut a přišel mi e-mail, že jsem byl odebraný jako administrátor na naší fanpage, to samý přišlo Andymu a pár dalším lidem, kteří tam třeba byli jenom analytici. To je neuvěřitelný, ta svině nám normálně ukradla fanpage. Jo, v tu chvíli moje reakce vypadala asi takto. Co? Já už nejsem správce na stránce T-Twix? Co se stalo? Ta svině mě odebrala. Ty vole, ona mě normálně odebrala. Ty vole. Tady musí být nějaký e-mail nebo něco prostě, to se musí vyřešit. Začal jsem teda absolutně panikařit, nevěděl jsem, co mám dělat, úplně jsem zrudnul, rozmlátil se tam málem počítač. Protože jen si takhle propracovaná krádež účtu, nabídnou vám nějakou reklamu, podložejí to marketingovou prezentací, mají oficiální web, spoustu spoluprací a ten web je opravdu oficiální, ten existuje. Takže v tuto chvíli mě napadly dvě možnosti. První byla napsat OArms oficiálnímu webu, zda tam ta paní pracuje a jak je možný, že nám ukradla fanpage. Druhá možnost napsat na Facebook podporu, jestli vůbec nějakou mají, a poprosit je, zda by to nešlo náhodou vrátit, že jsme byli obětí takzvaného skému. Udělal jsem samozřejmě obojí zároveň, s tím, že jsme zjistili, že za prvý ta paní tam vůbec nepracuje. My mi odpověděli s OArms, že se omlouvají, ale že ta paní nebo člověk jim ukradl identitu, jo, používají stejný e-mail, já čte, nevím, jak je možný, že může někdo používat jejich e-mail, když je to v podstatě v uzavřené společnosti. Ale jak už oni řekli, někdo jim ukradl identitu, což je opravdu jako neuvěřitelný, že to jde. Další věcí je, že mi z té firmy napsali, že nejsem jediný případ a že už se to snažili s Facebookem řešit, ale nedočkali se žádný odpovědi, jo? Takže jsem jeden mezi dalšíma, co přišel o fanpage. Po zhruba hodině jsem dohledal nějakou jakousi Facebook podporu. Andy mi s tím trošku pomohl, napsal jsem tam teda anglicky, co se stalo, přiložil jsem tam screenshot z toho WhatsAppu, jak mi ta ženská psala a říkal jsem si, tak buď někdo z Facebooku odpoví nebo ne. Protože jak už je známo, Facebook nemá nějak úplně silnou podporu a jestli někam napíšete, tak většinou se žádný odpovědi nedočkáte. Stal se opravdu zázrak a sice do 2 hodin mi Facebook podpora odpověděl, jestli mám pouze změnit heslo, dát si příště pozor. A normálně, neuvěříte tomu, a normálně nám tu fanpage vrátili, jo. Se všem všudy. Administrátorem jsem byl zase já, Andy. Fak, kdybyste viděli to. Jako byl jsem neskutečně rád, že to dopadlo dobře a ještě takhle rychle. Z Facebooku mě odpověděli do 2 hodin a bylo asi 3 nebo 4 ráno. To je prostě neuvěřitelné, jak to funguje. Takže tady ten příběh má dobrý konec. Naše fanpage je stále naživu, pokud ji nesledujete, máte možnost popisu. 8 let v kuse tam dáváme příspěvky, snažíme se bavit lidi a obzvlášť naše věrní fanoušky se snažíme upozornit na to, že vyšlo nový video, jo. Takže bez Facebooku asi by se to dalo přežít, ale máme ho zpátky, takže poučení pro vás, dejte si na tohle pozor, jo. Koho přiřadíte na fanpage, ať už se bude vydávat za kohokoliv, nějakého social agenta, nebo jako v mém případě advertising media agent, nebo něco v tom smyslu. Přicházíme k druhé části, kdy se nám další člověk pokusil ukrást YouTube kanál. Není to poprvé, co nám takový e-mail přišel, ale většinou nám přišel takový, jako by řekl bych, neúplný verze e-mailu, kde nám někdo nabízí spolupráci na program. Stejně jako to tehdy přišlo Rotovi Veldenovi, s tím, že on naletěl a přišel o YouTube účet. Jestli jsi jebnutý jako já, tak si zatleskej. S tím, že Cheng Peng Zhao tam streamoval zhruba 2 dny v kuse a pokud nezemřel, streamuje dodnes. Však to znáte. Celý věci jsem se smál a říkám, to se mně stát jako nemůže, jak může na to někdo naletět. Ale až vysvětlím, co se stalo, tak pochopíte, že naletět může opravdu v podstatě úplně každý. Jednoho dne mi přišel e-mail od Eli ze Slormite Studios, což jsou herní vývojáři a opravdu hra Slormite existuje. Dá se doma koupit na Steamu, takže jsem si řekl, dobrý, tak je to jakási hra, která existuje, je tam nějaký marketingový agent, který tu hru se snaží dostat nejspíš mezi youtubery, aby se o tom dozvěděli naši diváci. Do toho mailu připojila jejich oficiální web, jejich oficiální hru a že chystají novou verzi, kterou by chtěli vypromovat mezi lidi. Všechno jsem si to nastudoval, hra vypadala zajímavě, byl to nějaká 2D RPG, bylo to 2D RPG Dungeon Game. Bylo to 2D RPG MMORPG Dungeon. Bylo to 2D RPG Dungeon
MMO hra, jo, jak snad jsem to vyslovil správně, ale v celku to vypadalo v pohodě, jo, neměl jsem nic proti tomu. Probrali jsme to teda interně s klukama, s naším manažerem Petrem Rohlíčkem, který nám to teda schválil, řekl, že to v pohodě a dal nám takzvaně volnou ruku. Buď jsem měl vytvořit krátký zapojení 30 sekundový ukázky té hry, anebo v rámci nějakého našeho videa zapojit 3 minuty hraní, jo, a měl jsem si určit cenu. Petr Rohlíček tam vymyslel nějakou cenu, poslal to tam. A čekali jsme na odpověď. Ela to samozřejmě schválila v ten okamžik, že je to úplně v pohodě. S tím, že nám rovnou poslala odkaz na tu hru, kde si to můžeme stáhnout. Bylo to přes Google Drive, což dává smysl. Byla to nová verze té hry. S tím, že jsme si to stáhli a heslo k tomu souboru bylo YouTube, jo? Což vlastně asi dodalo té autentičnosti. Ale zatím nenaznačuje nic tomu, že to pravý není. Je to vývojářský studio, mají web, ta hra existuje. Plus je to nová verze té hry, jo, takže ženský jsem napsal, že mě to nejde otevřít, opravdu jo lidi, já Windows nemám, tahle ta hra je pouze na Windows, takže jsem si stáhnul klasický emulátor, vlastně v Macu jsem si otevřel takový okýnko, což bylo jakože Windows, spustil jsem hru, nic se nedělo. Spustil jsem to ještě na 2 jiných počítačích, nic se nestalo. Tak jsem tý paní napsal, nejde mě ta hra spustit, něco tam je špatně. A Ela ze Slormite Studios mi napsala, že to musím zkusit dál, že prostě to musí fungovat, jo. A v tu chvíli mě došlo, hele, to bude asi zase nějaký scam, pojďme napsat oficiálnímu tomuhle tomu vývojářskému studiu na ty hry a zeptat se jich, zda tam nějaká Ela pracuje. Netrvalo dlouho a přišla mi odpověď od, tak nevím, od koho to bylo. Přišla mi odpověď od někoho z toho studia s tím, že ta ženská tam nic nepracuje a že se jedná o scam, ať to hlavně neotvírám. Bohužel v tuto chvíli už bylo pozdě, e-mail jsem otevřel, stáhl se mi ten soubor a ještě jsem ho nainstaloval. Vy jste si to nainstalovali, nic se nedělo. Vy jste si řekli, OK, dobrý. Hodili jste to do koše a pro vás to bylo smazaný. Realita byla taková, že si nainstalujete takovej, řekl bych, vir, který sleduje, jaký hesla kde zadáváte. A sleduje to obzvlášť hesla, který zadáváte na YouTube. To znamená, že pokud bych opravdu měl Windows, tak už ten YouTube účet nemám, jo? Jenom byste o tom věděli. Takže byl jsem takhle málo od toho, abych přišel i o náš účet. Nejspíš by tam livestreamoval Cheng Peng Zhao, anebo jiný Číňan, který by jel 2 dny v kuse a pak by vlastně po vyčerpání lehnul. Ale abyste viděli, jak ty lidi v dnešní době opravdu jsou rafinovaný, jo? Začínají být čím dál tím inteligentnější a používat nové metody. Takže pro vás platí to, abyste žádný takovýhle věci neinstalovali, ne jako jsem to udělal já, ne jako to udělal Rotwelden a spoustu dalších youtuberů, protože už jsem viděl asi 6 livestreamů cizích YouTube kanálů, kde streamuje Cheng Peng Zhao. Jestli jsi jebnutý jako já, tak si zatleskej. A jak to asi začalo, takže mu přišel mail, aby propagoval nějakou hru, bylo to za dobrý peníze a nějaký čínský Petr Rohlíček to schválil celý, mělo to jít do oběhu a přišel do kanál. Jak vidíte, málem se měli poprdeli, jo. Není to sranda, takže tohle video opravdu slouží k tomu, abyste si na takové věci dávali pozor. A neplatí to nejen na YouTube nebo sociálních sítích, ale všeobecně cokoliv vám přijde na e-mail, jo. Abyste něco otevřeli, nainstalovali. Tím bych to video zakončil, díky, že jste to sledovali, nezapomeňte odebírat a dát tomu videu like. Pokud chcete další videa, kdy upozorním na nějaký podvod nebo nějakou nekalou praktiku, protože v poslední době se rozmohl takový, řekl bych, nešvar. Ale hlavně, nezapomeňte ten kanál odebírat za prvý z toho důvodu, že za 2 týdny vyrážíme do Itálie na průzkumy a za druhý budou to jedni z nejstrašidelnějších prozkoumávaček, který kdy na tomhle tom kanále byli. Jo? Nevím, jestli to YouTube snese, je možný, že to bude až moc. Ale ani jeden z kluků nechceme do té Itálie dobrovolně, protože něco nás čeká. Ale jenom kvůli vám to uděláme a vy se máte na co těšit. Budeme mít sebou kameru a všechno to budeme točit. Vy se teda mějte hezky, uvidíme se u dalšího videa a zatím čau!